Čiže čau, já jsem si neček 11 z Gamekeeper.cz a já vás vítám u dalšího let's play z hry Euro Truck Simulator 2 a dneska se společně podíváme na update 1.36. Takže vás vítám u Euro Truck Simulatoru verze 1.36 beta. A největší novinkou tohohle z toho updateu tak je 100% ostrov Korsika. Abyste se do něj teda dostali, tak potřebujete Viva La France DLC. A to je určitě místo, na který se primárně podíváme. Lze se tam dostat tadyhle z Marseille anebo případně ze Sardinie, kde teďka my jsme a odtam právě pojedeme a určitě se tam pořádně porozhlídneme. To mě fakt zajímá, protože celkově když jsme projížděli tady tu Sardinii, tak se mi to fakt hodně líbilo. Takže do té Korsiky se fakt rád podívám. Když tam budou podobně udělané ty silnice, jakože to vypadá, že jo, tak to bude jedině dobře. Pak tady samozřejmě je spousta dalších novinek, podobně jako v American Truck Simulatoru, tak třeba už je tady podpora exkluzivně jenom DirectX 11, je to plná podpora DirectX 11, už to není zpětně kompatibilní ani s DirectX 9, takže potřebujete DirectX 11, abyste spustili tuhle novou verzi. Je tady taky, co se týká zaměstnanců, tak tady máme vidět na mapě jejich pozice, což se mi hodně líbí. To máme i v American Truck Simulatoru, tady to pěkně vidíme, ty jednotlivý zaměstnance tady umístěný, kde se nacházejí. To je, myslím si, hodně příjemný zlepšení a fakt doufám, že další krok tadyhle z té funkce bude taková, nebo respektive takovej, že tam vyloženě uvidíme přímo v herním světě ty naše zaměstnance. Fakt doufám, že to tam jednou bude. To by bylo hodně zajímavý. Samozřejmě tohle funguje i u tahačů, tak je můžeme zobrazit na mapě. Červeně jsou tuším tahače, který nikdo nepoužívá. Zeleně ty, který jsou v provozu a modře asi... Ne, modře jsou asi, že mají připojený nějaký návěs a nějakam jedou a zeleně, že tam někde odpočívají, jo, že nemají návěs, asi tam zrovna čekají, nebo já nevím, se tam flákají. Tady někdo jede zpět, tak to je asi takováhle světlomodrá, zřejmě něco takového, nějak to mají takhle odešený. A žlutě jsme my. No a nebo tam samozřejmě můžeme vidět i ty jednotlivý návěsy, na což se to taky hodí. Takže to je cool, těch návěsů máme nějak hodně, tyjo. Ani jsme asi nezapli, aby mohli využívat zaměstnanci, možná. Tak jo. Dobře, hele, tak já myslím, že si dáme nějaký první náš náklad. Jo, pozor, ještě důležitá věc vlastně, co tady ještě přidá na další. A zapneme si ji hnedka na max, doufám, že nás to dneska potká. Ale stejně jako v American Truck Simulatoru už je nějakou dobu tadyhle objížďky, tak to tady bylo taky přidaný. Dám si zároveň i náhodné silniční události na max. A spočívá to v tom, že nějaká silnice může být uzavřená kvůli nějaký nehodě a my potom tam nemůžeme projet a musíme jet někudy jinudy. A když už jsme teda teďka na mapě, tak tady máme i novinky, co se týká navigace, protože si můžeme přidat tadyhle, nemají to tady ještě nějak pojmenovaný v češtině, ale můžeme přidávat, když tohle zaškrtneme, tak přidávat některé body, který nesmíme jakoby projet. Když to tady přidám tenhle bod, červený, tak to jakoby vyřadí tu cestu nebo to místo konkrétní z té cesty. Takže můžeme si tím navrhnout líp cestu, takže dejme tomu, kdybych dal, že chceme sem, a chtěl bych třeba, aby nás to vedlo po dálnici a ne tudy, tak prostě a jednoduše si tady přidám tenhle bod a přidám i tady bod teda, protože ono to pak bude jako kratší tohle a povede nás to takhle. Můžu si to prostě přizpůsobit, takže to je docela fajn. Dobře. No tak jo. Tak si asi rovnou můžeme vzít nějaký náklad. Tadyhle se nám přidává možná až tak moc novinek, co se týká jako, že by tam přidával nějaký nový taháč nebo něco. Když je fakt, že ten Renault nám přišel jen tak bez updateu, prostě samostatně. Jinak by byl asi v updateu 1.36. Ale zase tady máme taky jako detaily, které jsou taky fajn, hlavně technické novinky a plus třeba právě ten nový ostrov, si myslím, že je poměrně do zásadní věc. Dobrý, tak já doufám, že nám to tadyhle nabídne a koukám, že nabídne. Tak to bychom možná mohli vzít. Ona by nebylo úplně na škodu vzít si custom návěs, ale ne, já teďka vezmu asi nějaký odsaď. Dáme si rovnou tadyhle úplně na sever. Zjistěno jsme taky docela dlouho nevezli to, co je, že bychom to takhle projížděli a pak přes trajekt, to mohlo být taky zajímavý, ale já bych řekl, že bude nejlepší je třeba semka na sever, když mramorový bloky jsme ještě nevezli,
tak si dáme mramorový bloky. Protože to je náklad, který jsme ještě nikdy nevezli a jen tak bychom se k němu asi znovu nedostali. To není novinka tohohle updateu, to je myslím, že z Italia DLC nebo něco takového, ale to jsme fakt dlouho nevezli. Tak jo, tak můžeme jet. Super. A jinak hraju s tím novým BenQ monitorem, který je fakt jako obrovský a ještě k tomu zaoblený, takže celkově core na Euro Truck Simulator to bude hodně super, protože už si připadám fakt, kdybych tam seděl v té kabině. Je to super. Tak jo. Jedem. S trochu štěstí tady nikoho nesejmem. Určitě ne. Tak nejdřív přiložíme, respektive připojíme ten návěs. A potom se pokusíme navštívit právě Korziku. A možná, že se tam trošku víc i zdržíme a projedeme nějaký ty cesty kolem. Ale nechápu, proč mám tak přehnaně, já si snad opravdu snížím tadyhle ten force feedback, mně to přijde nějaký přehnaný. Já mám pocit, že jsem si to předtím snižoval i takhle. Dám to takhle trošku sníženě. Tady možná v některých těch částech ještě jsme ani ty Sardinie nebyli, tak možná ještě někam narazíme na nový místa i v rámci tohohle ostrova. A jinak, pokud vás to náhodou minulo, tak vyšla už nová verze pro moc, která podporuje konečně multiplayer, což je věc, o které jsme už mluvili. A je to určitě věc, kterou se taky v dohlední době vyzkoušíme, protože to bude hodně zajímavý, si myslím. Akorát pořád nevím úplně, jak to pojmout, co se týká série, protože naše promo série tam to nemůžeme v rámci toho zahrnout, protože tam používáme mod taháče, který určitě nebudou v multiplayeru, 100%. No a co se týká zase jako vanilla série, tak to zase je jako vanilla série, takže sice tam hrajeme někdy multiplayer, ale jako nechci tam hrát úplně na mod mapě jako. Takže úplně nevím, jak tohle to dát dohromady, takže možná si dáme prostě úplně novou sérii, úplně s novým savem, sice se mi zase nechce hrát jakože ten save úplně od znova. Ale možná to fakt zkusíme, protože a byl by to speciální na multiplayer pro moc. Stejně si myslím, že když bude pro moc multiplayer, že budeme hlavně multiplayer hrát v tom pro moc. Nevíte náhodou někdo, jestli tím pádem musíte mít všechny ty DLCčka rozšíření mapy, když chcete hrát multiplayer pro moc, protože normálně na pro moc to potřebujete, takže hádám, že asi jo. Což je trošku jedině omezení, protože tam by byl trošku problém s tím, že byste třeba všichni tam nemohli hrát. Aktuální promoc, co máš, bys nemohl použít, i kdyby si tam ty mody neměl. To bych mohl použít normálně na pokračování série. Akorát bych prostě, nebo počkej, jak to myslíš teďka? Ne, tak jako ta promoc, která by pokračovala normálně dál, akorát maximálně bych downgrade 0 verzi hry třeba, nebo tak. Což na 1.35 to je normálně, takže to je jako v pohodě, ta série bude zůstávat, ale prostě jak tam mám ty mod taháče, tak to by stejně nešlo to. A jinak kdybych nebral v potaz ty mod taháče, tak si myslím, že by to tam normálně fungovalo. Asi není ani důvod, proč by to nemohlo fungovat, nebo já nevím, záleží, že by to měl nějak úplně zvlášť, ale to by asi nemělo být jako v tom problém, nevím, záleží, jak to mají udělaný. Dluhy, jo takhle, aha, jo dluhy, no to je pravda, no. ne, my jsme tam v pohodě úplně samozřejmě. Žádný finanční problémy tam nejsou samozřejmě vůbec. V žádném případě nic takového to. Co to jsou finanční problémy? To žádná naše série nezná, žádný takový pojem. Nechápu, co to znamená. Vůbec netuším. Musíte mi to někdo vysvětlit, co to znamená. Hele, tak tady povezem mramorový bloky. Tak jo. Ty se nám to nezmizelo teda. Hele, počkej, můžeme si vybrat návěs. Co tady máme za možnosti? To je výběr. Plochý návěs. Nebo od Krona návěs. Nebo plochý návěs, červený, plochý návěs, kontejner, co? Tf, prostě zelený. A možná je to kontejnerový návěs asi prostě no, okej, ono to takhle odsaď není moc vidět, ale dobře, dáme si od Krona, proč ne? Můžem. Tak jo. No a teďka, vidím správně, že se vznáší návěs, nebo se mi to zdá? To se mi asi zdá, že jo? Ok, je to beta, v pohodě. V
pohodě, sice tohle je kus mapek, co už tady byl a nechápu, jak to na to může mít vliv, ale dejme tomu. Dobře. A už spadl, je to v pohodě, je to v pohodě. Už jsem se lekl, že nás to vyzdvihne nahoru a zasekne ve vzduchu, nebo něco takového. Pepil tady psal, Sněčko, ten promoc. Jo, potřebuješ všechny DLCčka, nemusíš to mít stažené v profilu, stačí to mít jenom v dokumentech a už je tam daná kapacita na 6000 lidí a jezdí tam fakt mega lidí, dokonce více než Simulation 2. Wow. To bude docela pecka, jako myslím si, že tohle je minimálně důvod, proč je asi dobrý si koupit ty DLCčka, jako pokud to teďka nikdo neměl důvod si třeba koupit ty DLCčka, tak myslím si, že spousta lidí teďka ten důvod mít bude, proč si koupit právě ty DLCčka zbývající třeba. Protože to může být hodně zajímavý v tom promoc, protože promoc tam přidává z toho fakt spoustu. Je tam i ta nástavba v rámci toho na toto, na ten Middle East? Doufám, že jo. Já s váma chci podat Egypt v mulťáku. To by bylo super. U některých změn toho návisil se mě i cena za zakázku. Aha, tak to jsem zkoušel. Jo, je tam, tak to jsem rád, tak to je super. Tak to je pecka, tak to musíme, ale bez Ruska jasný, no Rusmap tam není, ale tak hlavní je, že tam je i tohleto, no. Třeba se to časem bude rozšiřovat dál o nějaký další tyhle modifikace, no. Kdo ví. Paliva máme dost, takže můžeme si vyrazit krásně na cestu. 270 km v klidu. Tak pojedem. Wow. No. To je taková premiéra, co se týká tohle nákladu naše. Myslím, že jsme se totiž k tomu ještě nikdy nedostali. Jsme jednu dobu vozili totiž ten custom návěs svůj. Pořád jenom a tím pádem jsme tyhle některý special návěsy pořádně ještě nevyzkoušeli. Ale jestli to bude hrát mrtě lidí, tak budeš čekat jako na smrt. No to asi jako možná jo, ale zase na druhou stranu pozitivní je to, že ten svět je fakt jako mnohem větší než v základním Eurotruck simulátoru, takže co se týká tý mapy, tak ty lidi zase budou rozmělněný víc na té mapě. Takže to je zase pozitivní. Ale dobře, že tím pádem, když už se tam někdo připojí, tak tam nebude hrozit to, no tak dík, že jsi mě pustil, no tak jako díky, sice jsi mohl přeřadit doleva třeba, no to jedno. Ale chtěl jsem říct, že tím pádem tam je aspoň pozitivní to, že tam nebude vznikat takový to, že třeba jede konvoj a teď tam bude nějaký stát, který prostě nikdo nemá, tak tam nebude moc pokračovat. Ale když ten star, když nebude mít to DLCčko, tak se prostě na ten server tím pádem vůbec nevtipují. Takže to je hned lepší samozřejmě. Ne, ale jakože, když už teda tam nějak budeme a pojedeme nějaký konvoj, tak všichni, co tam budou, tak budou moci prostě všude, takže to je dobrý. V tomhle tom. Ale samozřejmě, abyste z nás zase připojili, tak ty DLCčka stejně musí tam mít, jako, to zase jako jo. Tak, tady někde bude nájezd na přístav, myslím si, že to by tam mělo být celkově ta oblast, kde je ten trajekt nově udělaná, protože tam žádný trajekt předtím tuším nebyl. Teď si nepamatuju, jestli tam počkej, nebylo to náhodou takový to místo, kde jsme, ale my už jsme tady byli. Jestli to náhodou není takový to místo, kde jsme si říkali, že tam jednou musí, hele, že to je, jak tam byla ta jachta, ten přístav. Já si myslím, že jo, že tady jsme jeli, nebo ne, počkej, to bylo jiný místo. To si pletu s tímhle místem asi, jo, to jsme byli zase tady. To je tak blízko, že tam by se tam muselo být vidět i jako, nevím, jestli to tam jako reálně udělaný, jako prostě v tom herním setě, ale teoreticky by tam mělo být snad i vidět, to je tak blízko. Ale když se napojíš, tak se počká, až ne, tu nejde o počet lidí, ale o tu dobu, jo, takhle, no, jako to asi on. To je jako pravda, no. To jako je fakt. Tady před náma naš Schwarzmiller návěsu někdo vede ze klády. Tak já to i nenápadně předjedu. Super, teďka nevidím. Ty vole. Dobrý, v klidu, jeď. Jsem to sice malem nedobrzdil, ale tady to jo. Protože to začne posílat se mnou, je to bylo úplně jasný. Já jsem teoreticky mohl se přesadit doleva, jako by asi by to dávalo trošku větší smysl, ale tak to je detail, no. Menší detail. Já bych řekl, že když tam budem, tak tam buď dovezem ten náklad a vezmeme třeba ještě nějaký tam k tomu, kde bychom se mohli podívat někam vedle trošku, anebo to tam rovnou projedeme trochu víc. Že si tam dáme nějakou okliku třeba, to uvidíme, až tam připlujeme. Ten Trucker SMP dobře drží nad vodu SCS a dělá jim to mega reklamu, když tam je teď ten promoc. Tak je to mega, teď jsem se vám rozsekal. Tak je to mega reklama a nutí to lidi kupovat to 20, což je dobré, no to jo, no, to jako jo. Bylo by cool, kdyby se to všechno nějak spojilo dohromady jednou třeba.
Což oni třeba jestli se to jako nabírá lidi třeba z promoc, nebo prostě i z toho týmu multiplayeru a tak dále. Ale bylo by cool, kdyby se to prostě nějak spojilo všechno, aby prostě ten mulťák se stal oficiálním nějak v rámci hry, prostě promoc by se nějak tam zakomponovalo oficiálně, třeba části nějaký by se to doladilo. Bylo by to zajímavý. Jenže třeba u toho promoc tak to úplně tak udělat nejde, protože ačkoliv je promoc fakt jako hodně dobrý, tak prostě, a třeba i vypadá hodně dobře, tak prostě v některých věcech tak jakoby některé ty věci jsou tam dělané prostě jinak, než jakoby normálně v Euro Truck Simulatoru. Vys třeba náročnost. Euro Truck Simulator 2 je dělaný tak, aby prostě byl spustitelný na co nejvíce strojích. To promoc tak je fakt hodně náročný oproti základní hře, ne že by to bylo nějak extrémně jako náročný, ale prostě je to náročnější, těch objektů je tam víc a všechno. Takže prostě tím pádem by se znáročnila celá ta hra jakoby už od základu. Takhle je to jako taková vaše možnost si to tam dát, ale když by vám to prostě komponent zvládl, tak to tam mít nemusíte, takže možná je dobře, že to je tak prostě, jak to je na druhou stranu. Ale oficiálně multiplayeru bychom se třeba někdy dočkat mohli, to by bylo super. To by bylo hodně super. To se líbí tady pohled na to moře vždycky. Už jsou náklady na vlastní klanicový a kontejnerový návěs, nebo ještě ne? Náklady? Počkej, jak to teďka myslíš? Jako ty návěsy tam jsou, pokud vím, ale náklady tam byly už předtím, ne? Já jsem teď jenom zmatený. Ale co se týká návěsů, klanicový, tak ten tady máme, tenhle ten. A pak tady máme ještě tenhle kontejnerovej. A náklady tam by měly být normálně na to. Tím pádem. Jo, tohle je z modu, koukám. To jsem si tam vlastně nechal ještě. Tady jsme asi evidentně jeli, aspoň podle toho, že to tam bylo ze žloutle vidět všechno. Tak jsme si museli říkat, že tam je vidět track, možná jsme si to i říkali, těžko říct. Ale tady jsem se dostat ještě nedalo předtím, kecám, tady vlastně jo, tady jsme, asi jsme vezli sem náklad evidentně do té firmy, jo asi jo, to je jasný. Tak možná jsme i koukali na ten trajekt. Já se to teďka nevybavím, ale mám pocit, že jsme si někdy právě takhle říkali, že to třeba někdy bude využitý. Já mám fakt pocit, že jsme si to říkali. Nevím, jestli si to někdy jestli si to někdo pamatujete, ale mám pocit, že jsme byli tam a že jsme se dívali vyloženě na ten trajekt a říkali jsme si, že to vypadá jak trajekt, prostě ten objekt a že třeba to tam je daný s tím, že tam jednou bude trajekt udělaný. Tyhle, tady je to nějaký úzký. To musím trošku opatrně najít, já se radši podívám tadyhle. Dobrý, to projedem v klidu. Musím trošku opatrně tam najet. Když jsem si koupil svůj návěs, tak jsem tam nenašel náklad právě. Hele, tak zkus se vyspat s tím návěsem, nebo respektive prostě kup si ten návěs a zkus se vyspat třeba několikrát, nebo zkus různý města, různý. Ale to by tam mělo být někde. Tady je trošku nešťastně umístěný ten bod, vzhledem k tomu, jak je blízko ten kamion, ale jako najdu tam v pohodě asi. Jo, dobrý. Neměl by být problém. Super. 3,5 hodiny poplujem. OK. Tak jo. Dobrá, dobrá. O, a jsme tady. Objevil se město Ajaccio, nebo jak se to čte. Prázdný trajekt. A my jsme tady. Ty krásno. Jako řekl bych, že to třeba projedem tudy, ale ono to bude hezký třeba i tady. Takže já bych, a je to tady zase u moře. Takže já bych jel, jak nás vede navigace a pak uvidíme. To bude asi nejlepší. Ale fakt mě zajímá, jak to tady bude vypadat všechno. Protože jako Korzika může být hodně zajímavá. 19.52, hele, uvažuji, že se nejdřív vyspíme. Když zase při tom západu slunce by to mohlo být jaký zajímavý. Je tady někde odpočívadlo? Ale tak chvilku pojedeme ještě, ono to je totiž 65 km. Tak možná to uděláme spíš tak, že teďka pojedeme a ono zase jako ten pohled při západu slunce by mohlo být docela hodně zajímavý. U toho moře jako. Tak pojedem. Nepůsobí to úplně jako pevně.
připevněný, bych se bál, že to spadne. Ale tak oni vědějí, co dělají určitě. Určitě jo. Určitě to je extrémně pevný tam. Wow. Tady nějaký přístav, nějaký jachty a všechno možný tady máme zakotvený. Tam na pobřeží nějaký obchůdky, nebo co to, nějaká pizza, nebo co to tam vidím. Tady nějaký bytovky. A tady to vypadá i na nějaký parkoviště, tyhle, co se tady děje. Už je tady taková kolona. Aha, ona je tady červená totiž hnedka. Ok, doufám, že dostanu pokutu teďka. Hoši, vy mě pustíte určitě. Já jsem měl zelenou, já za to nemůžu, já jsem prostě měl zelenou. Takový to tam pošlu prostě. Dík no, to tady trošku pošlu takhle a... Jo, já musím doleva ještě k tomu, aha, no super. Počkej, tady je to... Teď se lehce ztrácím, já to možná vezmu rovně. A nebo to vezmu velice neurvale. Počkej, a co je ta cesta tam, jako? Jo, ono tam vede moje cesta ještě takhle, ty krása, tam budou možná i třeba nějaký úzký uličky a tak dále. Hele, já to pošlu doleva, sice by se to jakože úplně nemělo, ale... Já se to tady pošlu, on zastaví určitě. Ty vole. Ale nedostal jsem pokud, to sice jsem ho rejpnul návěsem, ale to nevadí. Nikdo se nestěžuje, takže to vypadá v klidu. Jsem zvědavý, jestli tam budou nějaký menší prostě městečka, všechno. Kde třeba potom budou i právě nějaký úzký uličky a my to budeme muset úplně najíždět na milimetry. To bylo docela zajímavý. To stihnu. No, ty policajti z toho moc nadšený nebyli, evidentně. Nepůsobili tak aspoň teda. Nějaký garáž, počkej, ty baráky tam. To jsou vysoký baráky. Jsou možná nějaký hotely nebo něco. Ale tady máme garáž, si můžeme koupit garáž tady. Já si jenom koupím asi. Protože to se může hodit. Nejen může hodit, ale to se opravdu hodí. Já si koupím tu garáž. Asi jo. Si myslím, že to je rozumný nápad. Tak. 4 653 tisíc. Dobrý, koupíme. V pohodě. To se musí. To je dobrá investice tohle. Aspoň si tam bude moct jednoduše kdykoliv přenést. Tak jo. Schválně se to projedeme tady tudy. Jako my jsme se tady mohli vyspat, ale... Zase... Ne, tam bude pěkně vidět určitě při tom západu slunce pohled na to moře. Já tady nebudu spát, ještě zase tak moc pozdě není a ještě není zase taková tma. Já nechci jako pak jít úplně ve tmě, že by potom jsme tam třeba neviděli nic moc toho. Ale teď to je ještě docela v pohodě, tak to si myslím, že můžem klidně. Další najíždění na silnici je takhle se šikma hezky. Ještě ideálně přes obrubník. Máme tady různý palmy, jo, a všechno. Mě to bude zase připomínat Ibizu, úplně to vidím. Z Test Drive Unlimited 2 mi to bude úplně připomínat. Už teď je mi to úplně jasný. Ale ten styl těch domů, jak jsou postavený třeba. Tady je benzinka. Ale to nepotřebujeme. Tak. To je zase reklama tu pizzerii, co jsme tam měli v přístavu. Jo, tady přesně tyhle ty domy, to je prostě fakt jako typ v Test Drive Unlimited 2 přesně jak byly. Musíte si pamatovat, že Test Drive Unlimited 2 série, tak tam přesně tenhle typ baráku prostě byl na té Ibize. No ale wow, tam už jsou vidět ty kopce a skály, tyjo. To jsem fakt zvědavý. Čím dál tím více těším na to nový DLCčko. Road to the Black Sea, tyjo. Když to bude stejně vymakaný jak tady ty ostrovy, tyjo, tak to bude jako pecka. Nejlepší, jak mě se vždycky líbí, prostě jak jde ty sluneční paprsky přes ty stromy a listy a... I třeba přes nějaký ty cedule a tak, jak to tam jdou ty paprsky. A to vypadá jak mekáč tohle. To vypadá úplně jak McDonald. Působí to tak minimálně. Doufám, že tam budou nějaký skrytý cesty, škoda, že tam se nedá jet. Wow. No a teď to začne být zajímavý, teď už vyjíždíme z města totiž. A teď to začne být pořádně zajímavý. Ty kráso, tak to je fakt hustý. Teď to vypadá fakt jako teda pěkně.
Už jenom tady. Na tomhle úseku. Tady úplně vidím, jak budou ty zatáčky a všechno. No. To jsem teda zvědavý. Hlavně jak tam bude třeba nějaký výhled i na tom moře nebo něco. Co tady bych chtěl jet s nadměrem třeba, no. Třeba tam udělají pak i nadměry, že se tady budou dát vozit. To bylo docela zajímavý. Ty krásu. To by museli celou tu cestu uzavřít, aby se tady dal vozit nadměr. Se obávám. Mě zajímá, jestli v tom multiplayeru pro moc, jestli tam třeba pak někdy udělají i ty nadměry. Teda ty special transport, prostě to bylo docela zajímavý. Bylo by udělat ideálce za nepoužití světel, pardon, tyjo, mě nepřišlo, že je taková tma. Pardon, policajti, to jsem nedostal dlouho tuhle pokutu. Bylo by udělat ideálce, kde dají Jugošku nebo Španělsko s Portugalskem. Hele, já si myslím, že určitě někdy něco takového udělají. To jsou jakoby podle mě dvě nejpravděpodobnější lokace další. Prostě Pyrenejský polostrov a Balkánský polostrov, jako. Bude, myslím si, jako dost pravděpodobně další. Wow, tady pohled úplně do údolí, tyjo. Až tady objedem ty skály, ty hory a všechno, tak možná uvidíme i na moře přímo. Krásně pohled. Teď už teda jsou vidět hvězdy, takže teď už to nebude vyložené ten zápas, co jsme chtěli tam strašně vidět. Ale jako světlo pořád je docela dobrý, takže to je pořád docela v pohodě. Ale třeba tam slunce ještě uvidíme nějak. O, ty krása. Wow. I teďka je to hustý. A to tam ještě nevidíme ani pohled na moře. Myslím, že takhle ten pohled do krajiny, jak je tady udělaný prostě. Tady pro jistotu radši dali nějakou mikrozítku, takhle takový, dá se říct, svodidla. Aby člověk to nevodíral o stěnu z té skály. Aby to radši odřel od ty svodidla, či co to bylo. Nebo dá se říct obrubník skoro. Ty, ale teda ty zatáčky jsou docela drsný tady. Kamo, já jsem to malé převrátil, počkej, co to tady je, WTF. A i tady leží taška prostě na ferovku. Jo, a počkej, to jsou tašky na odpadky. Mně to připadalo z téhle strany, protože to je taková ta sportovní taška totiž. Proto jsem se tam toho lidi vyval, ale tohle vím, že tam je vlastně. Já jsem si na ferovku myslel, že to je taková ta sportovní taška, jsem si říkal úplně, tam jsou nějaký prachy, ne, někdo vykradl banku nebo co. Tak to pak jo. Tak to pak chápu. To je pak jiná. Už jsem si říkal jako. Policie nás dokonce předjela, protože jsme se divili odpadkům. Třeba jsem to chtěl uklidit tam, že jo. Proč se mi zdá, že čím více SS rozstavuje se rozšířením mapy, co je v promoc, tak promoc se posouvá víc na jih a na východ. To budem v promoc za chvilku a jezdit v Asii. Ty vole, to jako jo, no. A to jako, to by bylo taky zajímavý, jako. To by mělo taky něco do sebe. Za chvilku bude Euro Truck Simulator v American Truck Simulatoru. Kamo, on mě předjel a začínal brzdit. To je fakt super, jako chápu, že jsi vjel do obce, ale jakože není to úplně nejlepší takhle. Jsem dostal achievement. Nebo to byl progress achievement, respektive asi jenom. Jo, tady už máme vykládat, ok. No, čekal jsem, že tam bude nějaký pohled na moře, víc, já jsem spíš viděl jako pohledy do údolí. Nevím teda, proč tady blikají ty objekty některý teďka. Některý ty cedule a tak a reklamní ty banery. Nevím, proč to bliká. Asi to tomu nějak nedošlo, nevyšlo. Je to beta, je to beta. A mají docela dobře udělané přechody tady s různýma patníkama a všechno prostě. Detaily pěkný. Tady je takhle jako rozpraskaná silnice, jo. To jsou přesně takový ty detaily, který... Počkej, to je normálně uzavřené. Ne, to nebyla uzavřená v rámci uzavření, jako, ale to byla prostě, že tam je konec světa. Herního, řekněme. Ale jako líbí se mi takový ty detaily prostě, že třeba to tam někde nějaký znečištěný, poškozený a tak dále, taky ty detaily, který prostě tomu přidávají na realističnosti, protože kdyby to bylo všechno jako nový, tak to prostě nevypadá přirozeně. Co jsem viděl, tak tam mají i nějakou novou dráhu a prý to strašně připomíná Scania Truck Driving Simulator, takže by tam už konečně byla autoškola pro nové řidiče, bylo by to super, ty krásno, to by byla pecka. To by byla hodně pecka, ale... Nevím, jak tohle přesně bude, no. Ale tady máme nějakou zátoku. Tyjo, tam ten pohled na ten západ slunce by mohl být hodně zajímavý. Ale když ne západ, tak aspoň třeba východ. Uvidíme. Uvidíme podle toho, jak dlouho tam budeme spát, no. Podle toho by se vidělo.
Tady stavě ve velkým. Určitě to je nějaký hotel nebo něco takového. On to nějak rozjel tady. Ty, my tam tu stavbu dokonce vezem ten... ty mramorový bloky, no tak to dává smysl už, no. Jsem si říkal, kam to tak vezem jako. Větší sranda by byla, kdybychom to vezli do dolů, kde těží mramor třeba. By to měli prostě nedomyšlit, to tam dál, ale je to jako tam, to musí nějaký zajímavý. To se musíme podívat jako. To tady nějak opatrně stočím. Trošku přejdu obrubníček, ale to nevadí. Náš návěs to není tak co. Ať klidně trpějí ty nápravy. To je v pohodě. Docela dobře udělaný teda i skladiště jako takhle. Že tady je vyložený takové stavba, tady hlouběj základy, ty kráso. Tam je řáb, ve velkým to, na tom tady makají, ty kráso. Kam to bude, no to mě zajímá, kam to bude. Tady se s trochou štěstí nepropadnem. Snad. Vypadá to, že možná ani ne. Třeba až cestu zpátky. Jak tady sedí ten dělník, co tam provádí. Jen tak čumí. Odpočívá, dává si polední pauzu. No, polední pauzu moc ne, takhle v noci. Počkej, my to musíme otočit tady, no to je super, ok. Tak asi tady nadjedu. Tak. Otočíme. Tenhle ten tam dává do pořádku cihly. Počítá, jestli je všechno v pořádku, nikdy ho nic neukrad. A tenhle ten tady čumí, jestli to tam neodřem asi. Neboj, vůbec nic se nestane. Všechno bude úplně v klidu. Vlastně budu se ještě couvnout. Ale jenom trošičku. Tak. Trošku to srovná, ještě trošku couvneme. Tak. Dobrý, super. Tak. Odpojíme. A je to. Náklad do Kalvy jsme úspěšně dovezli. Tak se blížíme na 48. úroveň. No. Ale docela bych se podíval ještě tady někde. Celkově po té Korzice. Dobře, ale pro dnešní video ze hry Euro Truck Simulator 2 to bude všechno. Já vám děkuju za sledování dnešního videa. Pokud se vám dnešní video líbilo, tak ho rozhodně nezapomeňte ohodnotit lajkem a pokud byste chtěli být informovaní o další naší tvorbě z kanálu Gamekeepers.cz, nezapomeňte si určitě tady hodit odběr nebo subscribe, pokud ještě nemáte. A doporučuji čekovat taky popisek, protože v popisku videa najdete všechny důležité odkazy na Twitch určitě, kam doporučuji hodit odběr, protože respektive follow, protože tam živě streamu, takže doporučuji se tam mrknout, protože pak tam budou i různě třeba multiplayer srazy. Je tam v plánu i promoc hraní multiplayer. Takže pokud chcete být součástí různých multiplayer srazů, tak doporučuji se hodit follow na Twitch a sledovat tam streamy. No a samozřejmě máte v popisku videa i další různý důležitý odkazy, třeba na můj YouTube Real Life kanál nebo na Instagram a tak dále, takže doporučuji se určitě podívat. Případně máte v popisku videa odkaz i na Instant Gaming, kde si můžete za celkově nižší cenu koupit nejrůznější hry a podpořit tím ještě další tvorbu na tomhle kanále, takže se můžete podívat. No a pokud byste chtěli podpořit ještě jiným způsobem další videa, tak můžete pomocí YouTube členství, díky čemu už budete mít nejenom speciální symbol a odznak v komentářích podle toho, jak dlouho máte to členství, ale samozřejmě spoustu dalších výhod, všechno to tam máte vypsané, jsou tam různý úrovně výhod a už to dost z vás má, takže díky moc vám všem, kteří jste se pro to rozhodli, zejména Janovi Mertlíkovi, protože to je člověk, který má diamantové předplatné, to nejvyšší vlastně, co tam je, takže díky mu moc a samozřejmě díky moc i vám všem, kteří jste se rozhodli zvolit tohleto diamantové, respektive celkově jakýkoliv z těch členství. Dobře, tak jo, děkuju vám moc za sledování dnešního videa, mějte se, uvidíme se zase někdy příště a čau.